stalo? Mrtvej kluk u Klafarského lesa. Nové případy podle skutočných udalostí. Je nezvěstná a poslala dopis na rozloučenou. Moc je kluk s nožem a mladá holka to drží jako rukojmí. Mlátil jí a asi i dusil. No a podle té krve v tom listí se to stalo tady. Premiérové epizody. Tahle tráva. Takže zase takovým reduším to nebylo. Odznak Vysočina. Od čtvrtka na Markýze a v predstihu na Vojo.